To je třetí jídlo, co vrátili. Přitom to je dobrý. Není. Ale je. Ale není. Těchy nemá chodit a ty nemáš talent, vole. Ten zatnutý Saltán na mě řve podivnou hatmatilkou. Stačí takhle málo, já mu vrazím propisku do oka. Kdo je Tichý? U popelnic, hele, víš, že Alena je ještě pana? Tak udělej smažák, ten snad neposereš. Proč smažák? Ten chutná všem. Je prošlej. Sajrec se vysmaží, dobrota zůstane. Já to žrát nebudu.